22. ročník mezinárodních houslových kurzů profesora Milana Vítka probíhal v Litomyšli od 23. července do 13. srpna. Měli jsme tady jako každý rok většinou teda 12 studentů, který si vybíráme. Musí nám poslat nahrávky videa a podle nich si vybíráme ty účastníky potom. Studenti vlastně připravili v závěru toho svého pobytu v Čechách 9 koncertů v regionu ve východních Čechách a odhadem navštívilo zhruba 1000 posluchačů. Vyvrcholením letošních houslových kurzů byl koncert 12. srpna ve Smetanově domě, kde studenti z České republiky, Ameriky, Norska, Dánska a třeba také z Číny zahráli skladby, v jejichž interpretaci se v uplynulých 3 týdnech zdokonalovaly. Fakticky hraní na housle, to je celoživotní proces a v každém věku se dá něco ještě zlepšit. Hlavně jsme pracovali pochopitelně na těch skladbách, které si přinesli, protože někteří z nich se připravili na houslové soutěže, tak dostali taky příležitost si ty skladby obehrát, což je nesmírně důležitý. A v oboji, jak instrumentálně, tak hudebně, prostě pracujeme na tom repertoáru, který oni si vybrali a který si tady přinesli. Začínala jsem jednu novou skladbu, kterou jsem vlastně dneska hrála i na koncertě, takže se mi tady kdyby dokončila a došperkovala. I really enjoyed it. My 5th concert playing in the Litomyšl masterclass, and so it's been really awesome to play this music for the people here because they love music so much. Like this country just appreciates it in a whole different way, and they're just always so happy to hear you play. That's something that I really enjoyed traveling around these little towns in the Czech Republic. And it's been a lot of fun. This is my first time in Europe, totally. So it's definitely my first time in Litomyšl. Tonight's concert was pretty good. I mean, people played and hopefully people enjoy the music. And if they enjoy it, then we're happy. Pořád se učíte, protože každý žák je osobnost a musíte prostě se k té osobnosti přiblížit, musíte ji rozumět a tím pádem se dosáhnout nějakého výsledku, protože kdyby člověk jenom se snaží tlačit svoje vlastní názory, tak to je do jisté míry a vždycky se snaží mít dialog s něma, aby oni měli svůj názor, protože to je nesmírně důležitý a vyměňovat si ty názory. You get so much performing experience that you don't always get because we spend so much time in a practice room, you know, by ourselves, and we don't always get the chance to share our music with large amounts of people. So just the amount of performing that you get to do is a really, really good experience. Not only that, but the teachers, Mikhail and Milan, are just really, really excellent in having their instruction here. In such a concentrated amount of time has been just really helpful to like grow as a musician. We are able to produce more music, more beautiful music from our heart. How to present it, like how to present the music to the audience and how to think and just be more music. Studenti nám odletí do celého světa, protože musím říct, že těch studentů za těch 22 let bylo již zhruba 300-350 a opravdu z celého světa, od Japonska až po Spojené státy americké, a doufám, že nám bude sloužit zdraví a že se tady příští rok v podobném prázdninovém čase opět sejdeme.